Tak srdečně všechny zdravím. Ještě dám teda radši odkaz, abyste měli všichni přístup, ale myslím, že máte, kdo jste potřeboval a kdo jste tady, tak jste se tady měli dostat. Takže ještě to tam radši napíšu na Teamsy do našeho týmu, do naší třídy skupiny znovu. Právě výuka probíhá, takže Microsoft Teams, kdyby někdo chtěl i něco osobně, je to možné. Zdravím prvního, nebo první, buď student, nebo studentka, a jdeme hned na Kvajna. Protože si myslím, že ten Kvajn je za A zábavný, za B klíčový, důležitý. Jo. My jsme ho trošku naťukli, ale nedodělali, že jo, klasicky. Já jsem se díval, že řádnou výuku máme vlastně dneska a příště. A pak už je vlastně zápočtový týden, kdy já se musím podívat, jak to tady máme my. Myslím, že máme zkoušku, to znamená, je třeba, abyste napsali nějakou tu věc a pak ji budeme tady online na Teamsech vlastně debatovat, jak jsem to přesně řekl. Jak jsme si to řekli, ano, je to vlastně víc předmětů dohromady tady, takže filozofie jazyka má zkoušku, novopozitivismus má taky zkoušku a třetí je taky filozofie jazyka, taky zkoušky. Takže prostě bychom si stručně pohovořili tady online na Microsoft Teamsech teda, jo, o tom. To víte, že jo, to víte všichni. Tak prosím, už to můžete posílat, abyste to stihli zhruba do toho, že kdy to máme mít. Máme to mít 13. Říkám to dobře, jo, 13. prosince, že dneska ještě je klasika, příště je klasika a pak by to bylo, jo. Tak aby jsme to tak zhruba stihli, tu výuku, aby jsme zhruba stihli všechno si říct, tak pojďme na toho Kvajna. Pojďme na Kvajna. Ontologie rekapituluje filologii. Tak to nazývá Peregrin v té své knize Kapitoly z analytické filozofie, která si můžete stáhnout, víte určitě kde, už jsme to říkali, ale dám tady přeci jen odkaz, abyste třeba, kdo tady ještě nebyl, tak aby... aby si to mohl stáhnout, takže dávám tady odkaz, plus teda řeknu stránku, kde to teda je, ale asi už to máte stažený ve svých počítačích většinou. Takže jedeme vlastně Kvajna, Willarda van Ormen Kvajna, amerického filozofa, vlastně postanalytického, dá se říct, filozofa, který zkombinoval, skřížil, jak říká Peregrin, analytickou filozofii s pragmatismem. Ontologie rekapituluje filologii. Co se tím myslí? No, že ta filologie, ten slovník, který zvolíme, je úplně klíčový pro naši ontologii. Ontologie, to je naše jako představa, co je svět, z čeho se svět skládá, z jakých objektů a tak. My jsme říkali, že Quine trošku tendoval k nominalismu, že si myslel, že svět se primárně skládá z jednotlivin, tedy z jednoduchých objektů, ale jelikož nechtěl být úplný nominalista, protože to by zrušil vlastně vědecké poznání, tak řekl, že se svět kromě jednotlivin skládá taky z tříd, neboli z množin. Takže když je tady třeba nějaká vlastnost být psem, tak je to vlastně třída jednotlivin, neboli třída objektů, množina objektů, které jsou psy. Nebo když je tady vlastnost být prasetem, tak ta vlastnost je vlastně třídou neboli množinou objektů neboli jednotlivin, které jsou prasaty. Takže je to extenzionální logika, která nevěří v možné světy, protože intenzionální logika řeší ty možné světy, jak jsme říkali, takže on byl extenzionalista. A tendoval k nominalismu, ale byl matematik, takže ty množiny uznával. Stejně tak uznával existenci čísel a množin. Takže tak úplně nominalista nebyl, jo. Ale
protože jinak by nemohl uznávat třídy a čísla. On teda se hlásí k Johnovi Deweymu, k americkému pragmatismu, a protože, jak jsem říkal, tak americký pragmatismus je jediná vlastně věc, kterou Američani vytvořili jako z filozofie. Skutečně jejich vlastní osobitá a skutečně silná. Jo? Někdo má tendenci to vulgarizovat, bagatelizovat, že to vlastně nic není, že pravdivé, že ta pragmatická teorie pravdy říká, že pravdivé znamená být praktické, nebo že si vyberu z reality jen to, co je užitečné, ale tak to není. William James, americký pragmatista, který to vlastně formuloval, tak tím spíš myslel to, že já, když nějakou teorii přijmu, když přijmu nějakou hypotézu, nějaké belief, tedy přesvědčení neboli víru, tak to má nějaké důsledky pro praktický život. A já si musím být těch důsledků vědom. A taky si musím být vědom toho, že mnohé hypotézy nemají žádné důsledky. A takovéhle filozofické spory o hypotézy, které nemají praktické důsledky, jsou podle něho vlastně trošku bezcenné. Protože pokud to nijak nemění náš život, naši etiku, naši praxi, naše jednání, naši sociální, politickou filozofii, naši politiku, tak je to tak trochu samoúčelná verbální hra se skleněnými perlami, jak by řekl Hermann Hesse. A on teda, jak jsem říkal, cituje Deweyho, který říkal, že význam není nic vnitřního, tedy byl proti internalismu, proti představě, že význam je něco vnitřního, ale že význam je vnější, že to je vlastnost chování. Tedy, že význam je vlastně to, jak se chováme. Jazyk je zejména vnější jazykové chování, takže o Quinovi se dá říct, že byl behaviorista. Jo? Behaviorista, behaviorista, že tedy redukoval jazyk na chování a dispozice chování. Tedy jazyk je pro něho řečové neboli jazykové chování, je to tedy chování a dispozice chování, jazyk. A je úplně jedno, co je vevnitř, v té hlavě, i kdyby tam nebylo nic v té mysli, in the head, in the mind, i kdyby v mysli nebylo vůbec nic, je to jedno, jde o to, jestli se nám daří nebo nedaří koordinovat naše řečové chování. Takže význam je o tom, že si rozumíme a to, že si rozumíme, je dokázáno tím, že dokážeme koordinovat a synchronizovat naše jazykové chování. Když já ti řeknu, podej mi cihlu a ty mi ji podáš a já jsem spokojen, tak si podle Quina na té pragmatické, praktické rovině rozumíme. A je úplně jedno, jestli máš v hlavě u toho správný význam, meaning, nebo nesprávný. Jde o to, že naše jazyková a behaviorální koordinace a synchronizace naší sociální interakce, behaviorální, je sladěna. Či došlo ke koordinaci a synchronizaci našeho chování. A to je pro význam plně dostačující. Takže Willard van Ormen Quine je behaviorista a taky semantický externalista. Jo? Stejně jako Hilary Putnam, jak jsme tady řešili to dvojče země a to H2O versus XYZ, taky říkal, že významy nejsou nic vnitřního, ale že nejsou nic vnitřního, ale že jsou vnější. Tedy externí, vnější, externální. Byl tedy semantický externalista a nikoli semantický internalista. Já jenom si skočím pro vodu, protože přednáším poměrně dlouho a už mě trošičku tady škrábe v krku, takže si přinesu vodu a jsem hned zpátky. Takže jsem zpátky. Ano, děkuji Arnoštovi. Zdravím Matěje Křížeckého. Ano, má pravdu Arnoš, začíná to ten pergen na té straně 181.
Tak, on tam vlastně cituje Deweyho, který vlastně to všechno řekl, jo. Mnohem dřív než Wittgenstein, jak zdůrazňuje, Quine, jak jsme říkali, zdůrazňuje to, že vidíte, váš Rakušan to řekl až tak pozdě, předtím si ještě myslel, že jazyk je pouze kopie světa, ale náš Američan John Dewey už to dávno měl, že jazyk je specifickým modem, tedy způsobem interakce aspoň dvou bytostí, mluvčího a posluchače, předpokládá organizovanou sociální skupinu, do které tyto bytosti patří a od které své řečové návyky získaly. Takže to nejde ze subjektu ven, ale naopak. Subjekt je vlastně jenom výslednicí předchozí intersubjektivity. Ono to souvisí i s americkou školou sociologie, která se říká sociologický interaktivismus, interakcionismus, kdy oni věřili, a je to asi pravda, je to potvrzeno empiricky, že ten subjekt není nic, co by bylo předem, jak si myslel René Descartes, nějaká věc poznávající, věc myslící, res cogitans, ale že subjekt je teprve výsledkem, on teprve vzniká, on se konstituuje ze sociálních interakcí. Takže nejdříve je intersubjektivita, až pak je subjektivita. Že my se rodíme do už sociální sítě, intersubjektivní, a až z toho vzniká náš subjekt. Není to tak, že bych vznikl sám ze sebe jako nějaký bůh, který je příčina sama sebe, subjekt, který je příčina sama sebe, ale vznikám díky intersubjektivitě, díky vlastně komunikaci s druhými. Proto monolog, moje vnitřní řeč, moje monolog, jak říká John Dewey, je výsledkem a odrazem konverzace s jinými. Tedy, že tady je nejdříve ta konverzace s jinými, ta intersubjektivita, až potom může přijít monolog. Však si vemte, i když říkáte svoje nejtajnější myšlenky, nejvíc intimní věci, tak to říkáte sami pro sebe. Ve veřejném a sdíleném intersubjektivním sociálním jazyku čeština, většinou teda, nebo slovenština, pokud jste Slováci, nebo polština, pokud Poláci. Ale prostě říkáte to ve veřejném, nikoli soukromém jazyku. I když prostě nadáváte, nebo máte nejvíc tajné touhy, tužby, nejvíc tajné přání, obavy, tak to říkáte to nejvíc intimní ve veřejném jazyku. Takže jazyk je buď chování, anebo dispozice k chování. Oni ještě radši říkají chování než jednání, ti behavioristi, protože jednání tam už je moc přítomná aktivita subjektu. Ale oni jsou často deterministi a nevěří, že subjekt je vlastně aktivní. Proto místo subjekt říkají organismus nebo objekt a místo jednání říkají chování. Takže říkají objekt se chová, lidský objekt se chová, lidský organismus se chová, nebo lidský organismus reaguje, anebo interaguje. My jsme si říkali, že tady nějaké ty jeho klíčové věci, knihy Slova a věci, Words and Things, stejný jako Foucault, Slovo a předmět, to jsme si říkali, nebudeme to všechno opakovat dokola. A říkali jsme si, že jsou tam ty dvě dogmata empiricismu, což je takový slavný článek, Quineův. Jo. Ono se to překládá jako dvě dogmata spíš empirismu, jo. Ne empiricism, ale jako překládá se to empirismu. A to jedno dogma tvrdí, že není pořádný rozdíl mezi analytickými a syntetickými výroky. Že není ostrá hranice, red line, cezura, demarkace mezi analytickými a syntetickými výroky nebo větami. My jsme říkali, že od Leibnizovsko-Wolfovské spekulativní logiky, Leibnizovsko-Wolfovské, pak Kant to převzal v Kritice čistého rozumu, že jasně dělí analytické a syntetické soudy. U analytických to jsou ty logicky nutné pravdy, kde jejich význam získáme jejich rozborem, jejich analýzou, jejich pravdivostní hodnotu. Pravdivostní hodnotu analytických soudů získáme jejich analýzou a rozborem, třeba
každý svobodný mládenec je neženatý, nebo všechny pany neměly sex, tak vlastně jejich pravdivostní hodnotu získáme analýzou významu těchto výroků samotných. Nemusím chodit do světa, nemusím nikde zjišťovat venku, můžu zůstat klidně v lockdownu, v karanténě a analýzou významu slov těchto výroků zjistím, jestli ty výroky jsou nebo nejsou pravdivé. Jo, tak to jsou ty analytické výroky. Zatímco syntetické výroky, syntéza je skládat něco, spojovat, tak u nich pravdivostní hodnotu zjistím tím, že musím jít do světa a musím to verifikovat, ověřovat. A Quine řekl, že tam není tak ostrá hranice. Že prostě naše poznání je síť a můžeme se zbavit kteréhokoliv výroku, tedy i toho analytického, i nějakého logického zákona, že neplatí tam žádná ostrá hranice. Oni mu vyčítali, že tam nedal žádný pořádný protipříklad, jenom správně ukázal, že nemáme jasně definovanou tu hranici. Ale podle logiku tam ta hranice je. Quine ale chtěl prostě oslabit logiku a chtěl ukázat, že i logika je lidský vynález, lidský výtvor a že to, že něco považujeme za analytickou pravdu, tedy za logicky nutný výrok, že třeba je logicky nutné, že každý svobodný mládenec je neženatý, nebo že každá panna neměla sex. Takže tyhle ty logické pravdy se jich jako obtížněji zbavujeme než syntetických výroků, to je pravda, že s tím máme jako problém. Mnohem z nás se zbavíme syntetického výroku, protože to je jenom prostě empirický výrok, ale i u nich se jich jako dá zbavit, i u nich dá se jich zbavit. No. Protože, jak jsem říkal minule, on nezastává ten fundacionalismus, ale zastává koherentismus, tedy to, že tady nejsou žádné základní nutné výroky, které musíme držet, ale že všeho se lze zbavit. Tedy i těch takzvaně analytických výroků. No a druhé dogma říká, že druhé dogma je atomismus. Jo? Jak jsem říkal, ten jeho článek, dvě dogmata empirismu, tak jedno dogma je tvrdé rozdělení na analytické a syntetické výroky, nebo soudy, nebo věty. A druhé dogma je atomismus věd, tedy že každý výrok můžu verifikovat sám o sobě empirickým smyslovým pozorováním. Že každý výrok je izolovaně nezávisle na ostatních výrocích ověřitelný, smyslově verifikovatelný pozorováním. Tady vlastně navazuje a kritizuje svého učitele Rudolfa Carnapa, který právě, jak víte, zavedl to demarkační kritérium, který dělí vědecky od nevědeckých výroků. Vědecké výroky jsou ty, které lze empiricky, smyslově, přímým pozorováním verifikovat, tedy ověřit. Zatímco ostatní výroky, které nejsou verifikovatelné, nejsou smyslově ověřitelné, prověřitelné, ověřitelné nebo prověřitelné, tak ostatní výroky nejsou vědecké. No a tohle to Quine napadá. On říká, Carnape, Carnape, my nemůžeme každý výrok izolovaně verifikovat. Doopravdy naše beliefs, naše přesvědčení víry tvoří síť. Je to síť přesvědčení, je to systém přesvědčení, který na sebe navzájem navazuje, je to ten koherentismus. My se snažíme, aby ta síť byla koherentní, vnitřně koherentní, tedy bezrozporná, konzistentní, aby tam nebyly logické rozpory, tedy kontradikce, spory. O to se snažíme, to jo, ale my nemůžeme každý výrok verifikovat sám o sobě. A dokonce nemůže být každý výrok ani zpětně převeden na ty protokolární výroky neboli observační věty, které už by šlo verifikovat. Jak se o to snažil Carnap, jo? Říkal, každý výrok, i ten nejobecnější, můžeme zpětně převésti na ty nejvíc singulární výroky, na ty konkrétní výroky, třeba červený objekt se pohybuje zleva doprava rychlostí tolik a tolik. Jakože nejvíc prostě ty observační výroky, které jsou naprosto jako záznamy naší přímé empirické zkušenosti. Tak podle Quinea to nejde. Ta teorie vždycky vědecká je nějaký konglomerát velkého množství výroků, které na sebe navazují. Je to síť a pouze na svých okrajích, na okrajích té sítě, kde jsou ty, řekněme, observační, hodně empirické výroky,
hodně konkrétní výroky, tak tam to můžeme nějak verifikovat, ale my podle Quine neverifikujeme nikdy ten výrok samotný, ale verifikujeme spolu s ním celou tu teorii. A nebo taky falsifikujeme, to znamená, ukážeme, že to neplatí. Protože v tom výroku se nějak odráží celá teorie, protože ten výrok je spojený s ostatními výroky a tvoří vlastně dohromady jednu síť. Podobně, jak když byste nějaký příklad, kdybych dal, no třeba tenhle. Když, já nevím, malé děti si někdy dělají vylomeniny, že jo? A děcka na sebe plivou na sebe. A třeba Pepíček plivne na Janičku a plivne jí jenom sem na tvářičku. Ale tím nezneuctí jenom tu malou tvářičku, ten kousek kůže, kousek těla, ale zneuctí celou tu Janičku. Tak podobně, když se snažíme smyslově, empiricky, zkušenostně prověřit nějaký výrok, tak tím podle Quinea neprověřujeme jenom ten výrok sám, ale vlastně prověřujeme celou tu teorii. Protože ta teorie je jakýsi kompaktní, koherentní celek a v tom ten výrok není nikdy sám. Tam není ta semantická autonomie, semantický atomismus. Tam je vždycky semantický holismus. Ten výrok vždycky v sobě zahrnuje významy těch ostatních výroků a logické i kauzální vztahy k ostatním výrokům. Takže on jakoby zpochybnil dvě dogmata empirismu. V podstatě, ono by se taky dalo říct, že zpochybnil dvě dogmata mého učitele Rudolfa Carnapa, taky to tak mohl nazvat. Zpochybňují dvě dogmata mého učitele Rudolfa Carnapa. Jedno dogma, že teda výroky, protože Carnap byl empirista samozřejmě. Byl novopozitivista, že jo? Byl to logický empirismus, se tomu taky říkalo. Takže zpochybnil vlastně Carnapa, jo. No. Martine, přesně tak. No, k té první tvojí reakci přesně, ta druhá reakce. Podle Quinea Quine by řekl, že asi ta otázka nedává smysl. Jo? Že jeho zajímá chování a bez jazyka by se ten organismus zvaný René Descartes nechoval v jazykové komunikaci koordinovaně, nedokázal by kooperovat, synchronizovat své jazykové chování s jazykovým chováním ostatních. Takže bez jazyka by vlastně ten organismus byl chaotický a nebyl by členem komunity jazykových mluvčích. Jo, jeho ten vnitřek nezajímal. Jo, jeho nezajímalo to interní, to vnitřní, jeho zajímalo to empiricky pozorovatelné. A jelikož subjekt nelze pozorovat, tak by řekl, že ho to nezajímá. Takže na straně 188 máme to holistické pojetí jazyka, holos je celek, to znamená, je to v rozporu s logickým empirismem, s tím Carnapem, který naopak byl logický atomista, stejně jako Russell a Wittgenstein, tedy myslím, raný Wittgenstein, že jo, ten pozdní Wittgenstein už byl holista. Plus teda, jak vždycky říkáme, takovou to naše dělení, že semiotika je věda o znacích a že má ty tři disciplíny, syntax, semantika, pragmatika a že většina těch filozofů se snaží redukovat ty zbývající dvě disciplíny na tu třetí. V tomhle případě samozřejmě Quine redukuje syntax i semantiku na pragmatiku, jo? Tedy na to užití těch významů. Na užití znaků. Protože syntax se zabývá formálními pravidly a řetězení znaků za sebou, semantika se zabývá významem znaků a pragmatika se zabývá praktickou aplikací, praktickým užitím znaků. No a Quine vlastně redukuje syntax a semantiku na pragmatiku, tedy na praktické užití znaků.
Tady přímo píše Peregrino. Kvan říká, že nikdy nelze vyvrátit či potvrdit jednotlivý výrok. Vždy je ve hře celá teorie, která tento výrok podpírá. Výrok nemá sám o sobě smysl, že tady třeba výrok v Africe žijí sloni, tak k tomu, aby jsme ho pochopili, tak musíme vědět, co to je slon. Slon je savec, který něco, a k tomu, aby jsme pochopili tohle, tak musíme vědět, co to je savec. To znamená, významy těch znaků ve větě v Africe žijí slony, v Africe žijí sloni, tak významy těchto znaků jsou závislé, závisí na významech spousty jiných znaků. Že my nepochopíme významy těchto znaků bez významu jiných znaků. Celé to tedy vytváří semantický holismus, celé to vytváří jakousi síť. No, potom on tam řeší takový klasický příklad, který byste měli znát. Tomu se říká radikální překlad, nebo taky neurčitost překladu, neurčitost transkripce, neurčitost překladu, translace, neurčitost. Když se vás prostě zbudí o půlnoci, jak se říká kvajn, kvajn, tak byste měli odpovědět gavagaj, gavagaj. Jo? Kvajn, kvajn, gavagaj, gavagaj. Proč? On je to jeho myšlenkový experiment. Žila byla nějaká skupina kulturních a sociálních antropologů, kteří jeli studovat nějaké divochy alias přírodní národy. A oni viděli, že ti divoši neboli přírodní národy, nějaký kmen, kdykoliv kolem pobíhá králík, já bych spíš řekl zajíc, že jo? Protože králík to je takové divné, většinou divoký je spíš zajíc. No? Ale tak tady mají králík, vždycky všichni říkají králík, tak dobře. Kdykoliv kolem pobíhá králík, tak oni řvou gavagaj, gavagaj, gavagaj. Ale těm antropologům se nikdy nepodaří dekódovat, přeložit, dešifrovat, co tím myslí. Jestli tím gavagajem, gavagaj, gavagaj, jestli tím myslí za prvé králík, nebo tím myslí neoddělitelná část králíka, a nebo tím myslí nějaký stav králíka. Blíže nespecifikovaný stav králíka. Blíže nespecifikovaný stav králíka. A to se nedá nijak zjistit. Nedá se mezi tím rozhodnout. I kdybyste toho králíka vlastně porcovali nějak, řezali a tak, tak pořád nevíte, jestli to gavagaj náhodou nebyla nějaká neoddělitelná část králíka nebo stav králíka, anebo jestli to nebyl králík celý. To se nedá rozhodnout. On tomu říká neurčitost překladu nebo taky nevymezitelnost reference. Reference to znamená odkazovat k něčemu, označovat něco, jo? Označovat něco. A ta reference je podle něho nevymezitelná. Nemůžeme přesně určit, k čemu vlastně referujeme. Jestli ke králíkovi, k neoddělitelné části králíka, nebo ke stavu králíka. Zdá se, že by to vedlo k nějakému semantickému agnosticismu, tedy agnosticismu znamená, jako, že nepoznáme to, jak to je, nepoznáme. Jo, gnosis je poznat, gnosis poznání, gnosein poznávat, a agnosticismus záporka a předpona, to je vlastně, že tedy to nepoznáváme. Ale to si Kvajn nemyslí. On si myslí, že to gavagaj vlastně nemá přesný význam, respektive jeho význam je dán právě užitím, aplikací v praxi. Tím, jak se to v té jazykové komunikaci, v jazykovém chování užívá. A že těmi domorodci vlastně nejsou jenom domorodci venku, ale i všichni lidi v našem jazyce vlastní. Že taky nevíme, co přesně tím myslí. Nevidíme jim do hlavy, jo? Nevidíme jim do mysli. Ale pokud s námi koordinují, synchronizují svoje chování, tak to stačí. Nevadí, že jim nevidíme přímo do mysli, ale pokud dochází
prostě k tomu, že to jazykové chování v pohodě funguje, všichni jsou spokojení, pokud ta praxe funguje, tak je to v pořádku. Takže neurčitost překladu, neurčitost translace, indeterminacy of translation, protože my podléháme něčemu, čemu Quine říká mýtus muzea. Mýtus muzea je představa, jako máte v muzeu exponáty, vystavené artefakty a různé věci, a máte u každého objektu, muzeálního objektu, muzeálního artefaktu, máte nějaký štítek, nějaký popisek, nějakou cedulku, kde máte napsané, co to je, jo? Že třeba je to pohřební maska, nebo je to dřevoryt slona a tak dále. A že my máme představu, je to ten mýtus muzea, že i u všech věcí ve světě jsou takovéhle popisky. A jenom je potřeba je objevit, ty popisky. Ale ve skutečnosti u těch věcí nic takového není. Ten svět je taky holos, celek, a my ho můžeme parcelovat různými způsoby a často odlišnými způsoby. Různé jazyky, různé slovníky mají různé ontologie, tedy různé chápání světa, a můžou ten svět řezat různým způsobem. Že jako není to tak, že by u každé věci byl jasně daný jednoznačný popisek, který by ji jasně identifikoval a jasně popsal a pojmenoval. Ta reference je vždycky neurčitá. Tady ve skutečnosti jsme v nějaké totosti, v nějaké, to, čemu říká Jiří Radslavský, srostitost. Je to jakoby srostlé dohromady, srostitost, takové staročeské archaické slovo, srostitost, že to je srostlé. A my poměrně arbitrárně, libovolně, ale zároveň podle konvencí, podle prostě dohody intersubjektivní, my ten svět řežeme jazykově prostě různými způsoby. A podle toho máme ontologické závazky. Každá teorie sebou přináší nějaké ontologické závazky, říká Quine. A podle toho, jaká ta teorie to je, tak takové ty závazky jsou. Takže třeba teorie atomů má ontologický závazek, že existují atomy. Teorie čísel má ontologický závazek, že existují čísla. Teorie nějaká ezoteriky má ontologický závazek, že existuje třeba nějaké božské nebo kosmické vědomí a tak dále, a tak dále. Takže je tady hodně jazyků, slovníků, a tedy hodně ontologií a hodně ontologických závazků, které jsou velmi různé. On tomu říká ontological relativity, tedy ontologická relativita, tedy že opravdu máme různé referenční rámce, různé slovníky, různé jazyky a každý z nich má vlastní ontologii a je tady tedy jistá ontologická relativita. Tedy určitě u Quina najdeme určitý jako relativismus, proto je to postanalytická filozofie, která prostě už trochu jako relativizuje. Jo? No pak tady máme na straně 192 tu jeho naturalizovanou epistemologii a vůbec projekt naturalizace, tedy snaha dát těm disciplínám filozofickým empirický základ, aby pracovali s empirickými fakty, aby pracovali metodami přírodních věd a zároveň, aby pracovali metodami přírodních věd, empirickými fakty a aby spolupracovali s přírodními vědami. Aby prostě filozofie si nehrála na královnu věd, aby nestála nahoře, ale aby byla prostě jednou z věd stejně jako ostatní vědy. Aby probíhala jakási interdisciplinarita, mezioborová, mezidisciplinární, mezivědecká komunikace. Týká se to hodně té epistemologie. Epistemologie je tradiční filozofická disciplína, říká se ji taky gnoseologie nebo noetika. Je to vlastně teorie poznání, tedy zkoumá jako tradiční filozofická disciplína, zkoumá, co je to, jak poznáváme svět, co to je pravda, různé máme teorie pravdy, co to je poznání, jaký je vztah poznávajícího subjektu a objektu, jaký je vztah našeho poznání a světa. A už tam patří vlastně i třeba Quine, jo, který zkoumal vztah jazyka a světa. Protože vztah jazyka a světa, což dělal i Wittgenstein už od traktátu, dělal to Russell, dělal to z části i Frege, ale z menší části,
tak vlastně ten vztah jazyka a světa, to už je epistemologický problém. A analytická filozofie zejména řeší, jaký je vztah jazyka a světa. Jestli jazyk teda věrně odráží svět, jako si v případě ideálního jazyka myslel Wittgenstein, ten raný Wittgenstein, v díle Traktátus Logico Philosophicus, anebo jestli naopak jazyk do značné míry tvoří svět. Což si v podstatě myslí Quine, jo? Že vlastně jaký máš jazyk, takovou máš ontologii. Tedy je to ta ontologická relativita. Ontologie, kdo neví, co to je další tradiční filozofická disciplína, ta se zabývá tím, co je to svět, z čeho je svět sestaven, z čeho se skládá. To už jsem tady dneska říkal. Jo? No a Quine si nemyslí, že by filozofie nebo epistemologie byla nějaká metateorie vědy, že by to bylo něco nad vědou, ale myslí si, že to je prostě jenom součást vědy. Jedna z mnoha vědeckých disciplin, která by měla spolupracovat s ostatními disciplinami, pracovat s jejich poznatky, přijímat jejich výsledky, přijímat fakta, ke kterým přijdou, ke kterým dojdou, které objeví, a používat metody empirické, metody přírodních věd. Tedy naturalizovaná epistemologie. I on chce reglementovat jazyk. Reglementace, to je to též, co vlastně desambiguace, tedy pročišťování, očišťování přirozeného jazyka, aby byl zbaven ambiguit, tedy dvojznačností, víceznačností, ale taky zbytečností a toho, co mate. Jakože reglementace je širší pojem než desambiguace. Desambiguace chce jenom se zbavit ambiguit, tedy dvojznačností a mnohoznačností, víceznačností, nejednoznačností, zatímco reglementace se kromě těchto víceznačností chce zbavit taky zbytečností, balastu, zmatku, všeho, co mate. Tedy pročistit jazyk. Tak to už je vlastně standardní úkol, který chtěl Frege, ale na rozdíl od Frega, který chtěl takhle pročistit hlavně matematiku a logiku, tak Quine chce pročistit zejména Quine chce pročistit přírodovědu, jo? Biologii, fyziku a tak. Jsme víceméně toho Quinea ku podivu docela rychle probrali, to jsem až překvapen. To je dobře samozřejmě. To je velice dobře. A tím se dostáváme k dalším bodům, které bychom tady měli probrat spolu. A to je super, to jsme fakt hodně efektivně probrali, teda si myslím. Já mám takový dojem, že jsem úplně přesně s vámi nedobral toho Russella, respektive hodně věcí jsem řekl, jo, ale když půjdeme na stranu 78, poprosím, Bertranda Russella, já to mám teďka tady jako takový otazník, že jsem možná úplně přesně s vámi neuchopil to hlavní z celého předmětu. To je jeho vlastně jeho analýzu, logickou analýzu. Protože jak víte, tak třeba podle Thomase Kuhna nové paradigma není formulováno, artikulováno, on to říká ve struktuře vědeckých revolucí, tak nové paradigma není artikulováno a formulováno jako obecná abstraktní teorie, ale na základě nějakého příkladu. Proto se tomu říká paradigma. Paradigma je nějaký příklad, vzor. Jo? Takže vždycky je tady nějaký vzorový, ukázkový příklad, nějaký etalon, šablona, který vlastně udá, jak by měla ta daná disciplína, ta daná věda vlastně pracovat, a tím vlastně implicitně pomocí příkladu artikuluje nebo manifestuje paradigma.
A tohle udělal vlastně Russell, když udělal krásný příklad logické analýzy právě ve svém klíčovém článku o denotování, tedy o označování, což je to též co ta reference, jo? Denotace, reference, to je to stejný. A my jsme to tady trošku říkali, ale vůbec není škoda si to trochu připomenout. Jde o toho Waltera Scotta, který je autorem románu Waverly, a on se snažil to analyzovat. Že? A my jsme to teda víceméně dělali, jak se dívám, naštěstí, ale on vlastně zavádí pojem určitých popisů, definite descriptions, popisů, které popisují právě jednu osobu. Jo? A to je tady tedy autor románu Waverly. Autor románu Waverly, to je právě jedna osoba, a to je Sir Walter Scott. Vy víte, že on napsal i pro Čechy známější věci. Jo? On napsal román Ivanhoe, jo? Což je určitě známější než Waverly. Ale tím, že samozřejmě to byl Scott a narodil se v hlavním městě Skotska, což je Edinburgh, tak ten toho znal víc, ten Russell o něm, takže znal i Waverly. Já znám Waverly jenom díky, dokonce jeho prvotina, jo. Mnohem známější, nejznámější je román Ivanhoe, že? Která popisuje prostě romantický příběh statečného rytíře Wilfreda s Ivanhoe na sklonku vlády krále Richarda Lví srdce. A prostě takhle, no. To je známější věc, no. Každopádně. Ale to je taková jenom drobnost, jestli je to známější. No. Ale jemu šlo prostě o to, že autor románu Waverly, nebo klidně románu Ivanhoe, jak chcete, že to je sice popis, deskripce, ale popis právě jedné osoby. A on to musel nějak jako zaznamenat, že jde o právě jednu osobu. A zaznamenal to jako kostrbatě, že jedna a pouze jedna entita je autorem románu Waverly a tato entita má vlastnost P. No ale k tomu ta jedna a pouze jedna entita, tohle to nedokážeme vlastně pomocí výrokové a predikátové logiky prvního řádu ani druhého řádu vlastně znázornit, nebo pomocí elementární základní logiky to nedokážeme prostě vyjádřit pěkně, hezky. Jenom ta kostrbatě, že existuje entita X, která napsala román Waverly, a jestliže entita Y napsala román Waverly, pak je Y totožná s X. Jo? To máte na začátku strany 82 v psané podobě, ale máte to, počkej, to tak bude pak dál. No potom to je i na té straně 82 dál. Že ono se teda vyjádřit dá, ale kostrbatě. Jo? Pak když se zavede ten operátor jota, nebo funktor jota, to znamená to jediné nebo to jedinečné, tak se to tím krásně popíše bez té kostrbatosti. Jota. Russell používal jotu inverzum, tedy otočenou, převrácenou o 180 stupňů, ale protože to je noční můra všech tiskařských sazečů, tak se to neujalo a převzalo se jota nepřevrácené. My jsme to v podstatě říkali tohle. Jenom jsem chtěl ukázat, že on tady v podstatě na straně 180, teda pardon, 82 jenom, 82 ukazuje, jak teda to vyjádřit. Jo? Jestliže existuje nějaké X a to je autorem Waverly a má vlastnost P, pak pro všechna Y, která jsou autorem Waverly, platí, že X rovná se Y. Jo? Jakoby takový paradigmatický vzorový příklad, jak dělat čistou logickou analýzu, aby to bylo co nejvíc transparentní, co nejvíc explicitní, aby se to co nejlépe vyjádřilo. Jenom to jsem chtěl jako říct. Já vím, že jsme to dělali, ale chtěl jsem to jako ještě vypíchnout, protože to je ten paradigmatický vzorový příklad ukázky opravdu čisté logické analýzy. Tak, my jsme dělali Fregeho, dělali jsme Russella, dělali jsme Carnapa, Wittgensteina, nedělali jsme Hilberta Gödla Tarského, to si necháme třeba někdy možná na potom. Teď se podíváme na Ryla a Austina, protože to je důležitá taky věc. To je konkurenční škola v Británii k tomu Cambridge. V
Cambridge byli, jak víte, Bertrand Russell, byl tam Sir George Edward Moore a byl tam Ludwig Wittgenstein a samozřejmě z Cambridge konkuruje Oxford, takže na Oxfordu byl Ryle s Austinem. Je to strana 167. 167. Takže pojďme u Peregrina na stranu 167. Jo, všimněte si výhody online výuky, že prostě my můžeme interaktivně pracovat hned online, nemusím vám to tisknout, nemusíte si to vytisknout, máte to prostě před sebou všichni, si to stáhnete za dva kliky, to máte všichni všechno k dispozici. Velice snadno. Donald Davidson, možná, no, uvidíme, jako měli bychom, Matěj. Jako dobře, že to připomínáš, protože to je klíčová postava taky. A já si myslím, že na ní dojde, jo? Že na ní dojde pravděpodobně příště. Jo? Asi jo, je to jako důležitá postava a měla by na ní dojít. Možná to stihneme i dneska, protože dneska vidím, že mi to je docela odsejpá, uvidíme. Jo? Takže Oxfordská škola analytiků, kam patřil Gilbert Ryle a John Langshaw Austin. Oni od začátku zkoumali nikoli ideální jazyk, ani se nesnažili o nějakou reglementaci, o nějaké očišťování, dezambiguaci jazyka, ale zkoumali everyday, ordinary, tedy běžný, přirozený, každodenní, obvyklý jazyk. Jo? Ještě jsem chtěl najít jednu věc. No, nevadí. Pojďme na to. Tak. Chtěli prostě, neskoumali ideální jazyk, ideal language, filozofy, ale ordinary language, filozofy, tedy běžný, obyčejný, každodenní jazyk. Byli jako konkurencí vůči Cambridge. Byli v tradiční už opozici, že... Odmítali přesvědčení, že by ten jazyk bylo třeba nějak reformovat. Naopak byli ve shodě s pozdním Wittgensteinem. Stejně jako on, se zajímali o každodenní jazyk, o to, jak skutečně lidi mluví. Gilbert Ryle dělal hodně filozofii mysli a byl to jeden ze zakladatelů behaviorismu, tedy představy, že vlastně mysl je především chování anebo dispozice chování. Že nechtěl zkoumat žádnou vnitřní mysl, taky zase nechtěl, jo, protože to nebylo empirické. Nezajímalo ho to, bral, že mysl to je naše chování anebo dispozice k chování. A mylný pohled na mysl, který má podle něho René Descartes a dualismus, nazval kategoriální chybou Gilbert Ryle, kategoriální chybou. A to je prostě tohle. Když někdo cizinec a přijde poprvé do Oxfordu nebo Cambridge, tak je mu představeno řada fakult, kolejí, menzy, muzea, knihovny, hřiště, vědecké pracoviště, úřady. A on se pak zeptá, a kde je ta univerzita? A to je ta kategoriální chyba, že on nechápe, že to všechno dohromady je ta univerzita. Jo? A podobně člověk, který zkoumá nějakého jiného člověka, jeho chování a dispozice chování, všechny různé typy a druhy jeho chování a různé dispozice, různé typy a druhy dispozic k chování, tak potom přijde a zeptá se, a kde je ta duše? Kde je ta mysl? Kde je ta mysl? Kde je ta duše? A to je ta stejná, podle Ryla, ta stejná kategoriální chyba. Že ta duše totiž, nebo ta mysl, to je celek,
všech těch, to je celý soubor, celý agregát všech těch různých typů a druhů chování a všech těch různých druhů a typů dispozic k chování. To všechno dohromady je vlastně duše nebo mysl. A není to nic víc. Takže Gilbert Ryle je samozřejmě behaviorista. Tedy duše nebo mysl je souhrnem, souborem všech těch druhů chování a dispozic chování, stejně jako univerzita je souhrnem všech budov a v nich sídlících institucí. Člověk má mylnou představu, že podle Ryla, že osoba je jakýsi duch nebo duše, dušička ukrytá ve stroji těla. Protože se domníváme, že jelikož lidské tělo je komplexní, organizovaná jednotka, musí být i lidská mysl jinou komplexní, organizovanou jednotkou, která leží vedle, i když udělanou z jiných materiálů, jiných druhů a s jiným druhem struktury. Takže máme představu, že jelikož lidské tělo je komplexní, organizovaná jednotka, musí být i lidská mysl jinou komplexní, organizovanou jednotkou, i když už udělanou z jiných materiálů a s jiným druhem struktury. Ale mysl není další částí člověka vedle rukou, nohou, jater, nervové soustavy a tak, ale je to spíš tohle všechno dohromady, včetně všeho chování. Jo. Další významnou postavou Oxfordské školy analytiků, kromě Gilberta Ryla a John Langshaw Austina, byl Peter Frederick Strawson. Peter Frederick Strawson. Který kritizoval právě logickou analýzu Bertranda Russella z konkurenčního Cambridge a říkal, že Russell při své analýze věty francouzský král je holohlavý udělal chybu. Protože teď to můžeme tady jako větu francouzský král je holohlavý. Mimochodem ta věta není zvolena úplně náhodně. Zvolili prostě Russell v rámci tradiční britsko-francouzské rivality. Jo, kdy víte, že Angličani a Francouzi měli stoletou válku a měli rivalitu, takže si dělali srandu z Francouzů, že francouzský král je holohlavý, plus navíc ještě víme, že Francouzi jsou tradiční jako republikáni, takže nesnáší monarchii, zatímco Britové mají monarchii, takže si udělal ještě dvojitou srandu, že teda francouzský král je holohlavý, přitom neexistuje, protože Francie není monarchie, ani konstituční, ani absolutní, ani osvícenecká, ale že to je republika. Že má republikánské zřízení. Tak si udělal takovou srandu, Russell. A Strawson tady zavádí pojem presupozice. Presupozice. Presupozice je předpoklad, který suponujeme, předpokládáme, předjímáme předem. Aby věta francouzský král je holohlavý měla vůbec nějakou pravdivostní hodnotu, tak podle Petra Frederika Strawsona musí platit presupozice, že vůbec existuje francouzský král nebo že Francie je monarchie. Tahle věta podle něho sama o sobě jako nazní paradoxně, protože vlastně Russell se ptal, jestli ta věta je pravdivá nebo nepravdivá. Jo, to je to jádro problému. Že Russell se ptá na to, jestli věta francouzský král je holohlavý, jestli ta věta je pravdivá nebo nepravdivá. Protože my jsme doposud znali jenom takovou jednoduchou vlastně teorii pravdivostní hodnoty, že jsme říkali, že každá věta je buď pravdivá nebo nepravdivá, že jsou dvě a právě dvě a jenom dvě pravdivostní hodnoty, pravda a nepravda, tedy každý výrok neboli každá věta, každá jazyková výpověď je buď to pravdivá a nebo nepravdivá. A tahle věta vlastně nevíme, jak ji chápat. Jo? Ale týká se to i třeba otázek. Třeba otázka, už si přestal být svou ženu?
už si přestal být svou ženu? Tak tahle otázka opět, máte odpovědět ano nebo ne? Podle Strohosna nemáte odpovědět nijak, protože tahle věta předjímá, má presupozici, má předpoklad, který musí být pravdivý, že jste svou ženu někdy byli a že vůbec ženu máte. Pokud tyhle předpoklady nejsou splněny, může jich být víc těch presupozic, pokud tedy nejsou pravdivé tyto presupozice nebo tato presupozice, může být jedna nebo víc, tak vlastně ta otázka, na ní nelze odpovědět yes, no question. Není to prostě yes, no question. Nedá se odpovědět ano nebo ne. Takže jde o užití té věty, jde o její užití, tedy ta smysluplnost je dána užitím, je vztažena na danou konkrétní příležitost. Když prostě ta příležitost není dobře stanovena, podobně věta, já jsem holohlavý, že jo? Tak tam se dá odpovědět v pohodě, to jo, to jo. Tam je totiž ta hádka o to, že Russell si myslel, že ta věta současný nebo francouzský král je holohlavý, že ta věta je nepravdivá. Zatímco Strawson řekl, že tahle věta nemá pravdivostní hodnotu. To je ten rozdíl, jo? Prostě pokud neexistuje francouzský král, tak ta věta nemá pravdivostní hodnotu. Zatímco Russell řekl, že je nepravdivá. Protože on chtěl Russell zachovat to základní kritérium, že každá věta má pravdivostní hodnotu, že vlastně věty jsou funkce, které vždycky mají nějakou pravdivostní hodnotu. Zatímco Strawson řekl, že věty jsou vlastně parciální funkce. Víte, že parciální, tedy částečná, částková funkce je taková, která nemusí ke každému argumentu přiřadit hodnotu. A v tomhle případě podle Strohosna vlastně jde o parciální funkci, kdy tahle věta nepřiřadí pravdivostní hodnotu. Francouzský král je holohlavý, nemá pravdivostní hodnotu v téhle chvíli, aktuálně. Měl třeba dřív, jo? Protože dřív taky byla Francie monarchie, tak tehdy měla pravdivostní hodnotu. Byla pravdivá nebo nepravdivá, ale teď, když není francouzský král žádný, když Francie není monarchií, ale je republikou, tak tato věta nesplňuje tu presupozici, ten předpoklad, a tedy nemá žádnou pravdivostní hodnotu. Třeba Jan Votava, taky doktor filozofie, tak ten se kloní k tomu Kraslovi, protože mu přijde ta jeho teorie úspornější. A prostě, ono je to ale takový trošku pak paradoxní, protože věta, pokud to přijmeme jako raslovskou analýzou, tak současný francouzský král je holohlavý, tahle věta je nepravdivá podle Rasla, a současný francouzský král není holohlavý, tahle věta je taky nepravdivá. Takže věta i její opak jsou nepravdivé, což je jako takové divné hodně, jo, paradoxní. Současný francouzský král je holohlavý a současný francouzský král není holohlavý. Obě tyto věty, byť jsou opačné, jedna je negací té druhé, tak jsou nepravdivé podle Raslovy analýzy. Zatímco podle Strohosnovy analýzy v současné chvíli ani jedna z těch věd nemá pravdivostní hodnotu. Ale dříve měla. Jo? Když byl nějaký současný král, tak to je bez problému. Že jo? Tam jsme se mohli podívat mu na hlavu, sundat mu prostě korunu královskou a podívat se, co tam má, jestli tam má vlasy nebo ne. Takže podle Strohosna my s tím výrokem máme nějaký kontextuální požadavek, presupozice, tedy výrok, který musí být splněn, aby mohl mít daný výrok pravdivostní hodnotu. Tedy presupozicí tady je to výrok, existuje francouzský král.
Pojem presupozice, to je tedy výrok, který musí být splněn, aby mohl mít daný výrok, francouzský král je holohlavý, vůbec nějakou pravdivostní hodnotu. Pak tady teda máme třetího z nich a asi největšího, což je John Langshaw Austin. No a pak ještě zde máme teda Paula Grise, jo? Grise. Oni to čtou různě, já se podívám, jak by to mělo být podle třeba anglické wiki, ta výslovnost. Ten Grise byl jednu dobu hodně uznávaný, jako třeba na různých, třeba na filozofické fakultě Masarykovy univerzity ho měli rádi anglisté a jazykovědci a filologové, hodně ho měli rádi. Grise. Tak asi Grise. Asi Grise radši, jo. Grise. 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 Paul Grise. Ale ještě před Paulem Grisem si probereme John Langshaw Austina. Podívám se, jestli náhodou něco píšete. Ano, však Martine, právě přesně tak, ty odpovídáš tak, že tam dáváš předem tu presupozici, jo? Já svou ženu nikdy neuhodil. No, no, no. Arnoš, výborně, výborně to historicky vlastně, tam dává historický fakt k tomu. Super. Tak, a máme tedy toho Johna Langshaw Austina, který kdybychom jako o něm neměli vědět nic, měli bychom vědět, že nějak jako klasifikuje, tedy třídí, rozstříďuje řečové akty, speech acts, tedy řečové akty, mluvní akty. A filozof by měl vlastně dělat jakousi supergramatiku, tedy katalog, katalogizaci všech možných funkcí slov, všech možných funkcí řečových aktů. My kromě lokučního aktu, ten řečový akt, máme řekněme lokuční i lokuční. Lokuční i lokuční. Když jako řekneme nějaký význam, tak provozujeme lokuční akt. Děláme lokuci. A to je to, čemu se věnoval třeba právě Russell, Strasser, ale i raný Wittgenstein, se věnoval jenom té lokuci. Celá vlastně filozofická semantika se věnuje jenom lokuci, tedy významu znaků, významu slov, významu a smyslu věd. Lokuce, lokuce, jo, význam a smysl tady chápu jako totéž. To je vlastně ten frégovský zin, nikoli bedeutung, protože bedeutung to je ten denotát neboli referent. Takže lokuce to je o významu věd, neboli smyslu. Ale když dělám lokuci, lokuční akt, jakožto mluvní řečový akt, speech act, tak zároveň u toho dělám i lokuci. Co to je i lokuce? To je to, co je třeba kladení otázky nebo odpovídání na ni, poskytování nějakých dalších informací, nějakého ujištění či varování, oznamování verdiktu nebo úmyslu, vyhlášení, vynášení ortelu, ustanovování, vyzývání či kritizování, identifikování či popisování a spousta dalších. On sestavil celý katalog těchto ilokučních aktů. Takže ilokuční akty mají nějaký, řekněme, kosti, kostru, a to je ta lokuce, to je ten význam. Ale kromě kostí, kostry, mají taky maso a kůži, a to je ta ilokuce samotná, otázka, vynášení ortelu, oznamování verdiktu nebo úmyslu,
ujišťování, varování, kritizování, vyzývání, ustanovování. To je vlastně pragmatika. Takže Austin taky do značné míry, on neúplně redukuje, ale zdůrazňuje z těch tří disciplin semiotiky, tedy vědy o znacích, syntaxe, semantika a pragmatika, zdůrazňuje pragmatiku. Ale kromě lokučního a ilokučního aktu máme ještě taky perlokuční akt. Perlokuční akt, to je kauzální výsledek nebo účinek mé řeči. Že třeba o něčeho, něčím že někoho o něčem přesvědčím. Někoho k něčemu přiměji. Že někoho třeba taky rozbrečím, nebo rozveselím, rozesměju. A zatímco teda lokuční a ilokuční akt se uskutečňuje v rámci řečových her vždycky, ten perlokuční akt se uskutečnit může, ale taky nemusí. Prostě někdy mluvím do prázdna, do ztracena a jenom k prázdné zdi, jako teď tady nějaký člověk ze středověku by řekl, že jsem se úplně pomátl, že tady hodiny a hodiny prostě vykládám sám pro sebe do bílé zdi. Že sedím u stolu, směju se, pláču, nebo nepláču, ale mluvím, řvu a sám pro sebe. Jo? Takže máme lokuční, ilokuční a perlokuční akty. Lokuční a ilokuční akty máme vždycky, zatímco perlokuční akty tam někdy jsou, někdy nejsou. Perlokuční akt je prostě důsledek, účinek, efekt mé řeči, který se někdy dosadí, někdy dostaví, někdy se nedostaví. On vlastně chtěl říct, mimo jiné, Austin, že řeč je opravdu jednání, nebo spíš chování, on byl taky byl spíš behaviorista, že tedy řeč je čin. On zdůrazňoval, že ten pragmatismus, jo, slovo pragma znamená čin, skutek. Takže když z té semiotiky si zvolil syntax, semantika, pragmatika, hlavně tu pragmatiku, tak zdůrazňoval tu činnost, tu aktivitu, ten čin. No a ukazoval, že teda takové to, co říká Jaroslav Dušek, respektive Don Miguel Ruiz, nehřeš slovem, že slovem opravdu lze hřešit. Že slovo může vykonávat tu perlokuci. Takže udělej, kdybychom přeložili tu první dohodu ze čtyř dohod Dona Miguela Ruise, kterou hraje v divadle Jaroslav Dušek, kdybychom to přeložili do austinovštiny, tak bychom řekli, vykonávej ilokuci tak, aby si dosáhl vhodné perlokuce. Tedy zachyť, vezmi tu lokuci ve své ilokuci tak, aby si dosáhl vhodné perlokuce. Jo? Zabal svou lokuci, svůj lokuční akt tak, v takovém ilokučním aktu, aby si dosáhl vhodné perlokuce. Tak a ještě jsem tam chtěl říct jednu větu k tomuhle. Ona je to vlastně taky teorie takzvané performativity. Jo? Performativita, to je z latinského performare, což znamená stvárnit nebo stvořit. Performativita, performare, stvárnit, stvořit latinsky. To je jakýsi druh performance, tedy vystoupení, to známe uměleckou performanci. Ale v případě teda Austina, což je teda 50. roky 20. století, on vlastně ukazoval, že jazyk je, že má tu performativitu v sobě, že ty řečové akty jsou zároveň vlastně akty konání, že performativní výpověď něco vykonává. Že nejde o to v jazyce jenom popisovat svět, ale jazykem něco děláme. Jazyk je něco, co je čin. Má performativní výpověď, je výpověď, která vlastně koná. Když prostě řeknu, beru si tě za manželku, tak nic nepopisuji, ale beru si tě za manželku. Když řeknu, odsuzuji tě k trestu smrti, nebo dávám ti milost, tak tím něco konám.
Takže on se vlastně, John Langshaw Austin, se vymezuje vůči Wittgensteinově ranému, vůči jeho traktátu logicko-filozofickému a říká, není pravda, že jazyk má jedinou funkci, popisovat svět. Že to má být kopie světa nebo zrcadlo, odraz, zrcadlový obraz světa. Nemá to být ta obrázková teorie jazyka, že teda jazyk je obrázek světa, obrázek faktů ve světě, ale jazyk koná. A John Langshaw Austin říká to, co potom říká i pozdní Wittgenstein. Takže Wittgenstein vlastně by souhlasil s Austinem, respektive, řeknu to ještě přesněji, Wittgenstein to měl dřív než Austin, jo? On ovlivnil Austina. Ale jak jste slyšeli dneska od Kovajna, tak John Dewey v Americe, tehdy vzdálené, to měl ještě dřív než Wittgenstein. Americký pragmatistický filozof to měl ještě dřív. Takže nejde o to realitu popisovat. To tak říká Marx, že filozofové doposud svět popisovali a teď by ho měli začít měnit. Tak bychom to mohli, tenhle výrok Marxův, převést, že by se řeklo, Wittgenstein zatím svět popisoval a teďka už by měl začít si uvědomit, že jazyk svět hlavně mění. Že něco dělá, že to jsou činy. Jo? A poslední z postav je Paul Grice. Který vychází z Immanuela Kanta a zavádí takzvané principy spolupráce. Což jsou implicitní jazyková pravidla, která jsou, on je zase pragmatik, jo? To je zase z té semiotiky, syntax, semantika, pragmatika, on zcela jednoznačně je pragmatik, zcela jednoznačně redukuje, tedy převádí a omezuje syntax a semantiku na pragmatiku, jo? Říká, že jde o tu praxi, o to užití, o tu aplikaci, o tu jazykovou aplikaci. A vychází z Kanta v tom smyslu, že jestli znáte Immanuela Kanta, jeho kritiku čistého rozumu, tak on tam má ty tři poznávací mohutnosti, tedy vrozené schopnosti. Je to smyslový názor, je to rozvažování, což je ten nižší rozum, konkrétnější rozum, tomu se říká Vernunft a Verstand. A pak je ten vyšší rozum, obecnější rozum a tomu se říká Vernunft. Já doufám, že to říkám správně. Já se radši podívám. A myslím, že jo. Takhle. Jo, prostě máme tři vrozené poznávací schopnosti a vrozené schopnosti se říká mohutnost. Ta nejvíc konkrétní to je smyslový názor, tedy smyslovost, názor. Ta obecnější to je takzvaný malý rozum nebo konkrétnější rozum, tomu se říká Verstand, rozvažování. A pak je ten obecný, teoretický, čistý rozum a tomu se říká Vernunft. No a právě víte, že on tam má ty dvě a priori formy názoru, čistého názoru, což je čas a prostor. Pak má těch 12 kategorií, což jsou a priori formy čistého rozvažování. A pak má tři ideje, což jsou a priori formy čistého rozumu. To jsou ty pojmy svět, Bůh a duše. No ale Paul Grice se inspiroval tím prostředním, tedy tím Verstandem, tím rozvažováním, kde je ta tabulka 12 kategorií. Že? 12 kategorií, kdy, jak víte, tak ty kategorie jsou členěny do 4 po 3. Do 4 skupin, do 4 tříd, do čtyř tříd po 3 kategoriích. 4x3, jak víme, je 12. A Paul Grice to dělí úplně stejně na kvantitu, kvalitu, vztah neboli relaci a způsob neboli modus, modifikaci. A jsou to principy spolupráce, které jsou implicitní a které se musí používat. Jsou to takzvané imperativy, rozkazy, které musíme používat, aby naše komunikace probíhala v pořádku. Pokud chceme být vstřícní, pokud chceme, aby naše komunikace byla transparentní, jasná, čistá, efektivní, srozumitelná, tak je potřeba používat tyhle ty principy. Kvantita. Kvalita, vztah neboli relace a způsob neboli modus, mod. Takže pojďme na tu první, to je kvantita. Jsou to teda principy spolupráce. Je to na straně 178 dole. Paul Grice. Kvantita. Kvantita co do poskytování informací. Za prvé, říkejte tolik informací, kolik se požaduje. Za druhé,
neříkejte toho víc, než je požadováno. To jako je dobrý tohle dodržet, že jo? I u zkoušky, ale prostě nejenom u zkoušky, ale jinak teda, jo, to ještě chci říct, aby se studenti nestresovali, tady chodili mi nějaké maily, že jako je to těžké na vás ta látka, já to chápu, jo, to jsem už říkal, já tady nebudu vyžadovat, abyste říkali to do stejné hloubky, jako to říkám já, že jo. Mně stačí, když prostě je tam snaha, snaha se cení, když prostě uvidím, že opravdu jste se trochu připravili, trochu snažili a to je v pořádku, jo. Žádný stres, prosím, z mého předmětu nemějte. Myslím, že na světě my všichni máme hodně stresu a opravdu si nepřeji a nikdy jsem si ve své pedagogické praxi nepřál, abych k tomu stresu ještě já přidával další stres navíc. Už tak toho stresu, přátelé, je hodně. Takže snažme se všichni, i já, aby toho stresu bylo míň než víc. Takže prosím se nestresujte. Takže kvantita v principech spolupráce. Teda říkejte tolik informací, kolik se chce, neříkejte víc. Kvalita. Snažte se o pravdivost. Tedy neříkejte to, o čem si myslíte, že je nepravda, a neříkejte ani to, o čem nemáte dost přiměřené evidence, tedy o čem nemáte dost jako jasnosti nebo zřetelných důkazů, nebo co není evidentní, tedy jasné, co není dostatečně přiměřeně pro vás samé uchopené, pochopené, srozumitelné a tak. Pak jdem na tu třetí skupinu, což jsou vztah, tedy relace, a tam je teda buďte relevantní, tedy říkejte důležité věci, neříkejte blbosti. Neříkejte prkotiny, banality, marginálie, okrajovosti. A čtvrtá skupina je způsob neboli modifikace. Buďte jasní, transparentní, to je. Vyhýbejte se nejednoznačnostem a dvojznačnostem. Buďte struční, vyhýbejte se zbytečné upovídanosti, redundanci, opakování zbytečnému. A dávejte svým vyjádřením řád, tedy jistý systém. Nemluvte chaoticky, mluvte srozumitelně, po pořádku. Když se vám zase vybaví Paul Grice, zase když vás jako vzbudí o půlnoci, jako by vám řekli gavagaj, gavagaj, tak musíte říct kvajn, kvajn. A když vám řeknou Grice, Grice, tak musíte říct konverzační implikatury. Konverzační implikatury. Konverzace víme, co je, to je prostě debata, rozmluva, dialog, kdy se dva a více lidí baví, konverzují, implikatura. To je to, že vaše jazyková výpověď, váš speech act, tedy řečový akt, má nejenom význam, nejenom to, čemu říkal Austin, lokuce, ale má i takzvanou konverzační implikaturu, nebo má víc konverzačních implikatur, a to jsou právě důsledky toho, že předpokládáme, že platí ty už výše zmíněné principy spolupráce. Implikace je vlastně jestliže něco říkám, pak z toho plyne to a to. My to tady ten Peregrin to trošičku vysvětluje poněkud méně jednoznačně.
Jak bych to nejlépe tady uchopil, se dívám pro vás. Hele, uchopíme to asi tak, že to vezmeme z toho Peregrina. Pojďme na toho Peregrina. Je to tedy ta strana 179 dole. Grice konstatuje, že mnohé z toho, co se obvykle počítá k významu věty, by se mělo spíš brát jako implikatury, tedy jako implikace. Obvykle se má například za to, že spojka, jestliže pak, vyjadřuje těsnější než materiální implikaci standardní logiky, tedy jestliže A, pak B, nelze redukovat na buď nikoli A nebo B. To, co říká šestka, bývá často explikováno jako šestka s čárkou, plus navíc to, že spolu A a B nějak souvisí. Že případná platnost A je pro případnou platnost B nějak relevantní. Což teda je vlastně jedna z těch, jak víte, jedna z těch maxim nebo principů spolupráce, a to sice vztahu, buďte relevantní. Jsou to vlastně jakési skryté předpoklady, které my máme. Ty konverzační implikatury je vlastně to, že my kromě významu toho, co se říká, ještě předpokládáme vždycky, že platí ty principy spolupráce a z toho pak něco můžeme vyvodit. Takže ten význam je pak pro nás bohatší. Jo? Jak tady říká přímo Peregrin. Výpověď tedy může mít nejenom význam, ale i to, čemu Grice říká konverzační implikatury, a to jsou právě důsledky předpokladu platnosti principu spolupráce. Jo? Že význam, takže jazyková výpověď, nějaká věta, výrok, má nejenom význam, ale i to, čemu Paul Grice říká konverzační implikatury, a to jsou právě důsledky předpokladu platnosti principu spolupráce, které jsme říkali. A my to často chápeme jako význam té věty, ale ve skutečnosti je to význam věty plus to, že předpokládáme implicitně, že platí ty principy spolupráce. Že když prostě použiju implikaci, tak nepoužívám jenom formální implikaci, ale tu těsnější implikaci, že tedy například, že spolu A a B nějak souvisí, jestliže A pak B, jo, takže třeba když říkám, jestliže prší, pak v Brně sněží. Tak to, že říkám to pršení a sněžení, tak předpokládám, že to spolu nějak souvisí. Jo? Že to, že se zmiňuji o Brnu, tak to říkám z nějakého důvodu, že dodržuji princip spolupráce, tedy že chci být vstřícný. No je to podobné, mimochodem, ty principy spolupráce Paula Grice jsou podobné s principem vstřícnosti u Donalda Davidsona, kterého budeme probírat, jak chtěl Matěj Křížecký, správně připomněl příště. Princip vstřícnosti Donalda Davidsona je velice podobný principům spolupráce Paula Grice. Takže když já něco říkám, tak předpokládám, že teda to A a B třeba spolu souvisí, že případná platnost A má nějakou relevanci, tedy důležitost pro platnost B, ale že tohle není dáno samotným významem té věty, ale už vlastně tím užitím, tou pragmatikou, tedy implikaturou, tou konverzační implikaturou. Že prostě my v konverzaci přijímáme nejenom významy, nejenom ty lokuce, ty lokuční akty Johna Langshaw Austina, ale přijímáme i to, že všichni vlastně implicitně dodržujeme ty principy spolupráce. Že tedy všichni máme nějaké sdílené předpoklady, společné intersubjektivní sociální předpoklady. Takže můžeme, jak říká Peregrin, důsledně u Grice rozlišovat mezi tím, co znamená samotná věta nebo samotné slovo, a tím, takže jedna věc je, co znamená slovo a věta, ať už sama o sobě, nebo v nějakém kontextu. A druhá věc je, co mluvčí míní, co zamýšlí, co chce říct nějakou výpovědí v konkrétním pragmatickém kontextu.
Je to tedy kontextualismus. Jo? Je to semantický kontextualismus, určitě je to semantický holismus a je to i semantický externalismus. Není to vnitřní, je to intersubjektivní, intersubjektivismus, semantický kontextualismus. Zatímco raný Wittgenstein a Russell, jak jsme si říkali, byli semantičtí antikontextualisté, byli atomisté, chtěli úplně tu pragmatiku odstřihnout, úplně ji dát pryč, říct, ne, slovo a věta má význam nezávislý na kontextu, nezávislý. Tak Rice říká, to je blbost, vždycky jde o to, že jedna věc je, co znamená slovo a věta, a druhá věc je, co tím ten mluvčí míní, co tím zamýšlí, co chce říct tou výpovědí. Grice navrhuje následující vysvětlení. A něco mínil výrazem X je zhruba ekvivalentní, tedy zhruba stejný, jako říct A výpovědí X zamýšlel vyvolat u svých posluchačů nějaký účinek. A to tak, že rozpoznají jeho úmysl. Že tam je spoustu sdílených předpokladů nějakých implicitních věcí. Za druhé, X něco znamenalo, je zhruba ekvivalentní, někdo výrazem X něco mínil. Takže on to vlastně kontextualizuje, on to situuje do konkrétního kontextu jazykové komunity jazykových mluvčích. Za třetí, X znamená bezčasově, tedy bezčase a temporálně, věčně, že tak a tak, může být jako první přiblížení ztotožněno s nějakým výrokem nebo disjunkcí výroku o tom, jaké účinky lidé zamýšlejí prostřednictvím X vyvolat. Takže on to, že X něco znamená, už zase situuje do konkrétního místa a času, do konkrétního jazykového kontextu, že lidé zamýšlejí prostřednictvím X něco vyvolat. Takže už to hnedka dává do praxe, do užití. Takže konverzační implikatury jsou prostě to, že kromě významu, že my si někdy myslíme, že věta má nějaký význam, ale ta věta často nemá tenhle význam, ale spíš my to tam implikujeme, protože předpokládáme, že její mluvčí dodržuje principy spolupráce. Principy spolupráce. Paula Grice. Jo? Takže přátelé, probrali jsme toho skutečně mraky. Willarda Ormena von Quina, Oxfordskou školu každodenního jazyka, analytiků, Gilberta Ryla, Petra Frederika Straussna, Johna Langshaw Austina i Paula Grice. Ano, Grice je velký, říká Arnoš správně, velký semantický holista a kontextualista. Že tady si myslí, že všechno závisí na kontextu. Dokonce někteří říkají, že to je až jako psychologista, jo? Že ve smyslu, že... No, ale to by se mu nelíbilo. Spíš sociologista. Že to všechno je o sociální komunikaci a to je spíš k sociologii. Psychologie ne, to by řekl, to je to nitro, vnitřek, to je ten semantický internalismus, interno, vnitro to ne. On je semantický externalista, on je spíš sociolog. Tedy vidí tam tu... To, že ten význam se prostě rodí interaktivitou mezi jednotlivými aktéry, mezi jednotlivými mluvčími v komunitě mluvčích. Přátelé, hodina vypršela, mluvili jsme dlouho, řekli jsme to výstižně, si myslím, doufám. Pokud máte dotazy, našli jste mě, doufám, dobře, je to na Teamsu všechno. Příště to bude zase tady, normálně příště hodina. Díky moc Arnoštovi Kultovi za skvělé připomínky, Matějovi Křížeckému. Martin Zpěváček byl výborně aktivní. Moc děkuju, skvělé dotazy. Martin Zpěváček. A vy všichni přátelé, kteří jste se taky dívali, moc vám děkuju. Jestli máte nějaké dotazy, ptejte se, asi je to víceméně jasné. Děkuju Arnoštovi, moc děkuju Arnoštovi i všem vám. Jste skvělí. Myslím, že to je, jako mě to baví takhle a jsem rád, že jsme to probrali dneska docela, si myslím, dost. Ať se vám daří.